Takže dobrý, jsem tu, druhý díl. A takže zase jsme, tady s naším uhlím. Vytěžíme ho, ježiš, tady ho je. Dlaka, jako štíkne se. Potká tu partu sedmi trpasníků. Šílená pohádka. Tak jedna písnička. Štěrk, tak o ten ani nějak nestojím. Jo, my už budeme mít startorček. Už máme vlastně startorček díky tomu uhlí. Já už myslím, že tam napřejmě charcoal, ale to by bylo trochu divný. No, tak když už jsme tu, tak netěžíme nějaký kobl, ne? Ahoj, štěrk. Ale já nechci štěrk, já ho nemám rád. On je takový otravný, furt padá. Se kámoši dej s tím blbečkem určitě. Vstavte si, že jo. Ale teď ta nová textura v té 1.4 je pěkná. Ono už ta 1.4 je taky jakou dobu a hodně dlouhou už je. Ta 1.4. Jako to je to bez. Uhlí nechci. Už ho mám dost a nebaví mě ho těžit, hlavně když je ve vodě. Je příšerný těžit uhlí, když je ve vodě. Hej, rozsvíce, aha, tam nic není. Další uhlí, nechci těžit, je pod vodou. Nemám rád. Teď taky to je bugy světla. Si stáhnu ten mod, jako má gonky, prý opravuje bugy světla. Ah! Ale zatím žádnou pyramidu ani vesnici jsem nenašel. A pokud bych našel vesnici, tak se tam zabydlím, nebo vedle hned. Protože vesnice, ta je hodně dobrá. Co to je? Kaktus, to stýdá, to vypadá hodně divně. Mě to teď laguje, jak objevuju novou krajinu, natáčím při tom. Hmm. 35 budem končit, už je 15:28, ale já furt nemůžu najít. Takže konec naší pouště, tam už nejdu, i kdyby tam byl další poušť. Mně se nechce odcházet daleko těch ostatních biomů. Se mi budou hodit a ona už je noc. Škoda, že kdyby existoval mod, že podle toho, jakou uděláte prostě vlny, tu postel, osít, kterou ještě máte, jak jsem to ukazoval v tom minulém díle. Ale já nechci spawn, já jenom nechci noc. Že vytěžíme si tady krafták, crafting bench a jdeme dál. Já opět slyším, jak chodím na tom písku. Teď skončila ta jedna písnička, ještě nenaběhla druhá. Už naběhla. A. Jo, to je tady to, aha. Tady to mě dostává. Ta chůze po písku mlaská jak asi víte co. Ho! Megastrom. Kolik už jí máme? Ježiš. Je, to je les. Naguj mi. Hele.
taky zajímalo, jak to, že jediný creeper stromy, který jsou v Minecraftu, jsou prostě duby. A to se mi laguje, já mám jenom jedno FPSko. Je, puťa, puťa. Pak, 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 koukejte, co mám, holky. Puťa, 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 puťa. Hele, co mám, koukej, koukej, je, koukej. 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 Koukej, ňa. Ňa. Dejte XP. Hodný. Teď chcípněte. Co ty, malá svině. To by se mu utratil dvě. Aňa. Už chcípla. Hele, kde je ta další? Hej, ta svině zdrhla. Už se když dojdou ty chleby. A, tady. Ježiš, tady bych je. Moje sekírka. Mám ten krafták. A děláme si dva meče. Uhoha, těšte se vy potvory. Lopatu, sekiru a ještě jednu sekiru. Tak a teď mám všechno i nástroje. Tady z toho si uděláme dům. Počkej, proč ho má tím sekerou? Jí. Ježíši Maria! Oh! Já jsem cigánka. Oh! Cigánka má železo! Oh! Oh! Cigánka chce železo. Oh! Ano. Cigánka má železo. Hele, kde je to čtvrtý? A, dobrý, mám ho. Vychytila psťák, slyšel jste to pavouk? No vlastně vy nic neslyšíte. Pavouku! Pavoučku! Pavouku! On tady není. Hajzlíku, tak. Ble. 16 torček. Čtvrt staku. Tuk. Tuk. Ty vole, 1000, to je dost. A zase ta písnička, to si nevšimejte. Hej, hej ty kravo, stůj, no, hej ty slepice, stůj, tak. Jú, hele, zimní bojom, jú, čaďa. Tyjo, 35, takže já končím a hned natočím další díl. Pak, čus.